Majitelé lesů ve Vrběticích jsou v pasti. Třetí rok nesmějí na své pozemky kvůli munici. Rokycany plánují bojovat proti nepřihlášeným cizincům, chystají poplatky a přísnou evidenci. Kalifornii pustoší velmi prudká bouře. Policie vyklidila stovky domů v zaplavených oblastech. 5 minut před 7 vám přejeme hezký večer u televizních obrazovek. Začínají zprávy televize Prima. Vítejte u nich. Boj o Národní park Šumava se přiostřuje. Svaz obcí parku požaduje schválení